Ježiši Maria. Škoda, že se bojím vejšek, no, to je nepříjemný. Oh man, Jakob Wenzel. Tak jedem vzhůru do Prahy. Tady dolů, třeba. Levá. Oh, jsi dobrý. No, teďka musíme asi doleva a pak doprava, no. A to je tady? Jedeme. Jeď.
Trialová lajna. Wo. Co teď? Wo. Kráso, to bude rána jak hovado. Uá! Ty kráso! To je výška. Ježiši Maria. Škoda, že se bojím výšek, no, to je nepříjemný.